Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího Arku s Vendou. Dobrý den, a ahoj. Vendu tam krásně nahoře. Jinak stojím tady, protože, koukejte na to, Venda se tady hezky pohrál. Ano. A stavěl. Hrál jsem. Konečně nikdo to dělal a ne já. Jo, písek ti začíná chodit. No. Jinak naše krásná krasivice už nám vyrostla. Ano. Máme level 12 i je celá mamka. Úplně celá mamka, takže škoda, že se trošku nezbarvila jinak, ale je to ňuník. To teda. A jinak od Loli a... Jo, on ho nemá pojmenovaný, jo. Nevadí. Tak nakonec jsme nic neskoušeli, nějak vždycky šli vlastně od sebe, i když mají vlastně povolený páření. A tak trochu jsme je jenom zastavili a nic jiného nedělali. A jaký dáme jméno z tomu Stegosaurovi? Už můžeme pojmenovat. Jaha, jak chceš, ty asi na to. Ty máš Lola a já mám Lolek. Jo, víš to ale, že máš holku a já kluka. To je jedno. Dobře, tak to máme trošku pojmenu proházený. Lola, Lolek. Jo, já tady vyhodím věci, které už nechci, zbavíme se jich. Jo, sakra, už je to plný, nevadí. Jo. A vezmu si jídlo. A dneska my bychom se chtěli zase trošku posunout dál, co se týče zvěřstva. Zvěřstva. No tak jak jinak bys to, že jo, popsal. Jako jo, no v podstatě, ano. No prostě chceme zase menší upgrade naší zoo. A, Venda, co si ochočíme? Chtěli bychom konečně ochočit toho Pteranodona, se kterým můžeme lítat. Ano, a vidím ho hned tamhle před náma. Jo, já jenom teďko mě tak napadlo, že bych mohl právě vytvořit ty dvě boly. Jo, to by si mohl. To jsou právě ty, jak je po nich můžeš hodit. Hlavně si vem kameny. A jinak už mám taky meč. Teda mačetu. Já ještě jenom reálně přemýšlím. No. Říkáš, že mám vzít ty kameny. Ještě se ještě kouknu na Vikinu, jestli jako se dá ten Pteranodon ochočit nebo zmátořit tím, že po něm budu střílet tím prakem. Dobře, hele, ale zrovna k nám jako jde hezky. Jo. Jo. To je dobře. Máme tady dokonce i dveře. Dobře. A jinak lidi, vám hned to ukážu, až vlezu nahoru. Čumte, co tady zase máte. Jsem teďka objevila před chvilkou. Jsem tady tak trochu zabíjela malý potvůrky, abych jsme měli kůži. A máme tady dvě slepýce. Nebo takový ty, co... Sakra, jsem daleko od Vendy. Ty, co vlastně po nás vždycky jdou, tak tady byly dvě. Jedna se pohybovala hned tady na kraji a druhá se pohybuje tamhle. Naštěstí je teďka nevidím, což jsem ráda. A tam je druhý ten ptakopisk. A teďka jsem viděla tady krokodýla, Vendo. No. Jeden krokodýl se blíží na naší... Jo, tady je ta slepice. Na naší stranu, ale myslím si, že se zase vrátí. Okej. Okay. Jinak já teďko tady na to koukám a píše mi to, že by to mělo na to stačit bola, to co teďko vlastně kraftím. Aha. A stačí prej jenom dva šípy, takový ty, jak máme ty uspávací. Jo, já už je nemám. No, právě že bychom je v rychlosti udělali, protože já mám zkažený maso. Jo, máš ho tam připravený, já tě ho poctivě dávám do toho tvýho... Oho, super. Nevím, co to je. Moždýř. Jo, přesně to. Koukám. No tak jo, tak já udělám... Právě ty drogy, jenom potřebujeme teda narkobery, ty bychom měli snad možná nahoře. Poslední, ta skříň. Jo. Jo, 18 jich tu máme, paráda. Tak já to rovnou vytvořím, nějak boli už mám teda vykraftěný. Ano. Ty už máme připravený hezky. Skvělý. Tak. Co nejvíc toho jde, mám tady teďko, no tři ty narkotika jsem udělal. Aha, šikulka seš. A jestli na to teda budou fakt stačit jenom dvě ty dva ty šípy, tak to bude hodně hustý. Teda to jako jestli to fakt bude stačit, tak to bude pecka. Jasný. Já jsem se tady tak trochu rozšířila, tak už tady pěstuju takový ty fialový, co mi rádi vlastně ty naše rozmnožený lístek a maky a písek. jsou jména. Různý jména jako. A... Hezky se tam rozmnožil, to je ten aligátor se celkem jako na divný straně, jako daleko od té svý bažiny mi přijde, ale je naštěstí u šutru, takže nám je to v celku jedno. Jo, přesně. A jinak tak. Nám se tady teďka nic nespawnuje tady nahoře, jak vlastně jsme tady hodně často tady na této straně. Tak žádný zvěřstvo se nám teďka tady nespawnuje. To je dobře, tady ale... Je tak trochu moje mrtvola.
Ale hezky se nám to tady zase zarůstá, takže to necháme asi s Vendou vyrůst. Jo. Aby jsme pak mohli vlastně tady opět kácet stromy, což by bylo úplně pecka. Jo, já jenom teďko teda pro info, ještě jsem sebral nějaký narkoberries, rychle jsem to tady jako takhle sebral, aby jsme když tak posadí tu drogu mohl udělat. OK. A asi už jdeme na to teda, Maki, takže vyhlídni si svýho adepta. Dobře, tak jdu ven. Vyhlídni si ho, jo a taky jo, mám ho hned tady na začátku. Kde? A tebe zabiju. Tebe zabiju. Já můžete si i všimnout, že Maki jsem vytvořil to, vytvořil jsem jí meč. Jo. To je jaký fajn. Sakra, nelítej nikam. On? Jo. On chce odletět, co? Má strašně zvláštní, všimli jste si těch modrých odlesků. Modrých odlesků, jak má. On letí nahoru. Jo, akorát se nám tady spawnula ta velká věž. Věž? No. Kdy jsi tam nahoře, já ti tady hledám. Pardon. A on tady lítá, vidíš ho, toho chci. No tak ho sleduj. Budu, bedlivě ho pozoruju. Sleduj ho, já se napiju. Napij se. No ne, pokusíme se ho teda sundat nějak. Třeba víc, co by bylo super, kdyby nám přistál tady, jako u nás, jo. Jo, to by bylo dobrý. Aha, už letí dolů. Tak beru si bolu. On má fialový. On fakt bude u nás. Takže hele, pojď sem. Má fialový a je stříbrnej. Mám a ho. A má zlatý křídla, ty kráso. OK. Libovka lidí, vybrala jsem takže, si fakt jeden. Jo. A druhý. Jo, fakt stačí dva. Ježišmarja, chudinka. No tak. A co teďka, narkoberry smáš nebo ne? Ne. Já mám dvě. No tak to by bylo... To by chtělo mu tam něco strčit. Ne. Počkej, já reálně teďko nevím, ty kráso, lidi, co on vlastně žere. Hele, teďka jsem získala vzácnou květinu. Fakt? Jo. Jakou? Vzácná květina? Ty vogo, co to je? Jinak Maki má rád čerstvý maso. Okej, mám čtyři. Prostě klasika maso asi jenom. Bereš odsuď? Jo. Dobře, já jdu sbírat rychle narkoberries. Jo, jo, mám tři ještě. Je, já můžu sbírat i tady z tohohle. No právě, tam jsem právě zdržela tu narkoberries. To je hustý. Inventář. Bych reálně fakt nečekal, že to můžu sbírat právě takhle z... A maso. Z tohohle. Už takhle, papa, tak... už zvedá hlavu. A tak to on může zvedat tak či tak. No dobře, a ochočuju ho? Jo. Nebo ty ho ochočuješ? A ještě tam, jo, je tam ochočování 0%, protože nemá tam žádný, no má tam maso. Sníst, spapej to. Ty mu to dávala. Ochočování furt 0, ty kráso, jestli to nesníš, tak tě to tady mečem vezmu. Dal jsem mu ty narkoberries. No on si to musí vzít sám, jinak to ochočení to nepůjde, no. Tak to je pěkně trapný, jako. Byť. On dělá za gorku lidi. Jako co jsem se koukal, tak on prostě klasika, jako klasický maso, že jo? Jasný. Ale když tak tady prostě bude takhle rozpláclej na tom dřevěným a bude tady jak nějaká to naše trofej živá. Dobře. No ne? Jinak jsem se koukal, jakože docela moc rád má raw mutton, což je jakože jehněčí v uvozovkách. Okej. Okay. Jo, ale... Koukám, že se to dá získat z vlka, což je zvláštní. A to jsme ještě z vlka jehněčí, jo. No, jakoby mutton je jakoby jehněčí v angličtině, co tak jako vím. Teda doufám, že to vím správně, lidi, jo, jestli to je... Jehněčí, tak není tak to jako, býv. Sorry, no. No, to je jedno. Je to zvláštní, no, je to zvláštní, ale on teda momentálně teda ani hlad nemá, co tak jako koukám. On si to musí vzít sám, no, 16. Budeme jako doufat to, že si to vezme, no. Ale když ne, tak nevadí, já tady ještě jako něco jako nazbíráme. Právě, když ne, tak to uděláme jednoduše a uděláme si výpravu někam a nazbíráme někde tady tohoto mutton. Dobře. A prostě... No, možná, kdybychom našli nějaký les jehličnanej. No tam by to mohlo být. Jehličnatej, tak tam by to možná mohlo být. A jinak jsem fakt nevěděla, že jdou brát i tyhle ty... No, tohle rákosí. Jo, ne asi. Tak co?
Furt ochočování 0%, no tak co to je? Co nějaký znároční zvíře, tyjo, Vendo. To teda. Ale asi se mu nelíbíš. Hej. To jako neříkej, toto. Co to je? Nevím. Malátnost se mu rapidně snižuje, takže já mu hodím další narkoberries. Okej. Tak, docela dost jich tam má. Super, ale furt si teda maso nechce vzít, no tak teda... Tak mu tam nějaký bobule. No to on není, on je masožravec. Ježiš, třeba mu budou chutnat. Pochybuju, Maki. Dobře, tak ne. Prostě musíme teďko čekat, no. Je to takový na prd. Dobře, tak prostě budeme čekat. Ha? Počkej, nemusíme. Jo, ochočování 14%, sežral jedno maso. Sám. Jo. O ježišmarja, tak konečně už nedělá za gorku, tady takový jako rozprdlej. Jo, ale tak ho tady necháme takhle. Dobře. Jo, jdem nazbírat nějaký narkobery ještě. On jich tam teďko má docela dost. Seberme nějaký narkobery a ochočíme teda nějakýho dalšího teda. No, můžeme to zkusit. Ať máme právě oba dva, aby jsme teda konečně mohli někam vycestovat, aby jsme mohli lítat po cestě, nebo po celém ostrově v podstatě. Můžeme si tím pádem i tím lítáním možná objevit jako i celý ostrov jako takovou, jak máme tu mapu, když dáš Y, ne, já nevím přesně pod čím, když dáš M-ko, jo, tak máš jakoby zobrazenou mapu. Ok. Jo. Dobře. Takže bychom mohli třeba jako vidět celý ostrůvek. Počkej, tamhle, hele, teďka jsou ty slepice vedle sebe, jo, už je vidíte? Slepice vedle sebe, mám meč. A nezjebila tě náhodou předtím? Jako jo. Bohužel. Enda dělá hrdinu. No a co? Já si tady pomalu jako blížím k tomu, jestli tady nebudeš mít ještě jakoby pro tebe toho lítajícího. Já tady taky ječko koukám. Snad ti to nebude portovat. Nevím, ale tamhle je normálně. Je, ty jsi tam, aha. Dinosaur. Pozor, teď to by se pozor, nech ho dám. Jo, v pohodě. Ale tamhle je dinosaurus, který svítí červeně, je to možný? Možná má takový zbarvení, no, šílený. Ne, okolo něj je oblak červenýho. Fakt, ukáž, jdu k tobě. No, ukáž. Tamhle přímo přede mnou. Vidíš to, nebo to vidím jenom já? Nevidím nic. No, ale nebude zase slepej. Nevidím nic červenýho. Oblak červenýho teďka ježí směrem k vodě a chytá právě toho, co chceme my. Teďka ho nevidím, jo. Hele, nevím. Nevím, okay. No. To asi nevadí. Nevadí. Dobrý, tak jo, tak jako nevím, jestli tady někoho seženem, zatím tady teda žádný obtělení. Jo, on teď útočí do ostatních, tak proto je tam to červený zbarvení. Aha. Ten oblak. Takže zdrháme. Jo. A jinak, pomalu, a jistě se k nám blíží ten aligátor. Ty kráso, ten je obří. Hustý, co? To se mi moc jako nelíbí teda jako. A on se k nám nedostane. No nedostane, no. Dívím se, že ještě jako nezautočil třeba na ně. Na ty dva, ale okej. Okay. Víš co, on jako neutočí na ostatní dvě sebe, on vždycky bude utočit jenom na nás. Dobře. Logicky. Hele, 29% rychle narkobery. Jo. Nebo jakože musíme mu to přiřadit jako. Už mám málo, jo. Jak svin. A jo. Dobrý, on se mu teďko dává nahoru, zase. Protože já jsem mu teďko dal, aby něco sežral. Mhm, už má 30 skoro. Paráda. No, prostě musí požírat maso furt neustále, no. No jasný, postupně. Tam je nalítá nahoře. A myslím si, že má fialový křídla, nebo aspoň to tak vypadalo. Škoda, že tady nejsou takový ty barevný, ty byly fakt krásný. Viď. Mm. Je velká škoda, no. Ale tam nějaký možná přistává. No, to je právě on. Ale to je na druhé straně. No, právě. Což tam si myslím, že by tak trochu na tebe zautočil nějaký ten aligátor. Piraně. Nebo piraně, než bysme se vlastně k tomu dostali. Spíš než bych se otočil zpátky. No. I pomoc! Prosím. Žádný tu není. Ale nevím.
co, když tak prostě bychom měli když tak ochočený jenom jednoho a druhého bych si doochočil prostě do příštího dílu. No jasný, tak zatím jsme to takhle vždycky dělali, protože je takový jednodušší, než vlastně to. A veliký se nám tady to potulí. Je to takový potulí. Jednodušší, ale hlavně taky... já bych prostě potom třeba v příštím díle bychom mohli už konečně nějakou tu výpravičku udělat, jakože jo. Já furt jako mám v plánu, že bych se chtěl pojat třeba nějaký ty mamuty nebo něco takovýhleho. Jo, nechci nic říkat, ale možná už toho jednoho dinosaura sežral. Chudák. A nebo ne, teďka tady zmizeli, takže nevím. Dobře. To je jedno, já se jdu podívat zpátky k tomu, jestli nepotřebuji. Já tady zrovna jako koukám, jakoby... Ježiš, něco po mně jde. Tak hlavně nechcípním. Obvědí, zabil jsem to jednou ranou. Dobře. Ten meč je fakt dobrý. Ale jako fakt. Jako fakt? Jo. Už máš 45%. Super. Takže úplně peckojní to je. Tady jsou samý dodové, boha. Dodo. Já myslím, že máme i jednoho tady. Jo, to tamhle. Máme furt doma, no. Furt jednoho tady máme, no. Jo, tamhle je. Obří lítající mravenec, po mně jde, dobře. Chceš pomoct? Ne, dobrý, na ránu. Tak se nasera. Ale i tak já za tebou Cokem půjdu. V pohodě. Ale mám žízeň, takže jdu se nejdřív napít. Dobrý, já jsem se taky teďko byl právě vykoupat. Vykoupat? Já jsem si teda umyla jenom nohy, jo, aby mi nesmrděly. Lidi, představte si to, prostě makina naložená ve vaně, aby jí nesmrděly nohy. Ale celkem živě. Ano. To je pravda. Já tam radši nejdu, protože bych nechtěla tě fiknout. Já jsem právě tady musel pozabíjet, protože se zpoměšli, no. No jasný. Mrňousové. Nemáme tady něco. A tady jsi byl až vzadu? Byl, no. Hele, já jdu radši k tomu našemu, jdu se na něj zase podívat. Ježišmarja, tady je ten červený. Červený? Takovej ten, pamatuješ, jak jsme byli úplně na začátku, když jsme to vlastně začali hrát, tak tam byl ten dinosaurus, co... Ježišmarja, všechny tady zabíjel? Jo. Tyhle, to je mravenec nebo pavouk? Jo, tady je pavouk! Nebo, jo, to je pavouk! Tarantule? Jo, pojď sem. To mravenec není, bych řekla, nebo to je mravenec, já nevím. Oj. Ne, to možná mravenec je, ale to, počkej, já jdu sem. Chci, abys ho viděl. Kde seš? Já myslel, že jdeš ke mně, abys to viděl. Už jdu! Nebo to je fakt mravenec, já nevím, lidi. Co to je, mravenec nebo pavouk? Jak to má nohou, jak to je rychlý, tak to nestíhám. To by měl být pavouk. Mám rád. Ježišmarja, ty makina tady nad tím uvažuje. Je to mravenec, je to pavouk. No ale fakt, bude asi mravenec, má to moc velký zadek. Aaaa, brach, je tady víc! Kde seš? Tam, kde jsi byl ty. Dobrý den, maky ten mravenec. Jo? A víš, že každý má úplně jako jiný zadek? Všiml jsi z toho? Jo, ty jsi tady zabíjel, no. Tak je dáš na hránu? Ne. Já bych se musela nejdřív trefit. To jsou dronové, no dron, jak to je jakoby právě ten... Ale měla to 8. No. Co posluhuje, víš? Nesný. Čekaj, kde je ten? Tady byl na té druhé straně, tak tam byl ten červený, jak byl na začátku, jak nám furt všechny zabíjí. Jo, vidím ho. Že vidíš? Zmetek jeden. Hustý. Toho bychom si ale mohli taky někdy ochočit. Ale to ještě nemůžem, ne? Hele, právě nevím. Myslím si, že ne. Ale ochočit tím stylem, že bychom ho... jako zmátořili nějak a dali do něj nějaký ty šipky, tak by to šlo. Yes. Ale potom si určitě uděláme nějaké jako... nějakou věc. No. Se kterou bychom si na něj dali nějaký ty, nějaký popruhy a můžeme na něm jezdit. Jasný. Budeme neobávaní bojovníci. Okej. Okay. Dobře. Já právě si myslím, že on je celkem, že je až moc silnej. Opět jsem. Ty jsi žel zpátky už? Já jsem vedla tebe. Jo, sorry. Jak on je právě silný, tak si myslím si, že právě až za dlouhou dobu ho dobu? Budeme moc jako ochočit. To je to samý jak T-Rex, no. No jasný. Slepice, myslím si, že jdeme domů. Kde je slepice? Tamhle.
Tak ne, zašla zase dolů. Tam nechoď, Vendo. Černá velká slepice. Dobře. Jdem za ní kouknout, jestli už bude v pohodě nebo ne. Taký to, kámo, budeš náš kamarád? Ne. Ne. Přesně, no, já bych si tomu ani nedivil. Ale. Byl bych chtěl mít nějaký kamarádku, že? Cože? Tak. O, už to má 75, ale no, už má malou tu. Malátnost? Jo, přesně to. To se bude říkat, co z Maky vyleze. Ale právě jsem se chtěl říct, jako, jak to teda vypadá. Už jsem si myslel, že tam seš. Jo, já se potřebuju napít. Tak. To máš, to je jaký dobrý, že mám takhle ty, jako ty, že můžeš do toho ty vlásat. Ty díry, jo, to je fakt. Instantně to se napiješ. To je fajn, že prostě takový to ani do tebe nikdo vlastně nemůže útočit. Jo. Díky bohu za to. Jo, je to fakt dobrý. Sačí, když do toho vlezeš a najdeš na ty berýsky a dáš Ečko. On si to instantně sežere, ty berýsky. No jasný. Já to vždycky dával přes to pravím a sníst. Jo, to dělám taky, ale vím, že tím Ečkem je to rychlejší, no. Jo. Tak jo, hele, já jdu teda udělat momentálně to ty sedlo. Sedla, protože to bude stačí potřeba. Stačí asi zatím jenom jedno. No právě, ale ono stačí, ono je docela dost na to potřeba právě těch věcí. Konkrétně teda chitin, toho máme dost. No. A kůže, okej. Okay. A to bychom taky měli mít, ne, dost. Jo. Po případě nějaká je ještě dole v čestce, myslím. Jo, já už jsem to, já už to teda dělám, už se to dělat já. Jo. Ale akorát teďka tady u nás lítá takový ten chybný dinosaurus, takovej malej. Jinak pro info, jedna ta věc mě zatížila natolik, že jsem pomalej, tyjo. Hele, ale tak mohli bychom ho to zabít. Vem proč? Si meč a zap to. Ne, proč? Zap to. Ne. Vypadá pěkně hnusně. No ale neútočí to na tebe, tak to nech bejt. Dobře, je to kámoš. Ne, žrádlo. Jo. Lidi, kdo zná tuhle hlášku, tak napište do komentářů film, kde to bylo. Přesně tak. A začíná pršet, což je úplně super kvůli mým kytičkám. A kvůli tomu, že nemusíš pít. Fakt. Jo, jo. To jsem si nikdy nevšiml. Když právě to, když prší, tak nemusíš pít, protože otapové postel se to z toho automaticky napije. Jo, takže jsem houba, jo, mi chceš říct. Ano. Která vlastně jako vsakuje vodu tím, že... Okej. Okay. Je fakt, no, to je jedno. Jsem houba. Jsem je... SpongeBob. Ano. Přesně tak. Už máme skoro 90, což je úplně pecka. A musíme prostě jenom čekat. Jo, počkáme. Je to takové otravné. Počkáme. Maky, je to tam! Pecka! A jaký pojmeno? Jí vlastně, máte holky, jak to pojmenujem? Něco vymyslím. Yeah. To je těžký, co? Něco, co lítá. Letadlo? Letadlo. Vzducholoď. Paka. Co? Ok, tak jo, vzducholoď. Jsem tam chtěl dát D, ale to, mi to udělal nějaký divný symbol, tak dáme vzducholoď. A tady je naše vzducholoď, lidi. Ježišmarja. Tak, sedlo a už si na ní můžeš sednout a leď. Hustý, co? Líbí se ti to? Je to zajímavý. Jo, já jsem nikdy nelítal, takže já to nevím. Já ti to hned půjčím. Je to divný. A jak máš přistát? Je takhle. Chudáka jí necháš, aby furt neustále letěla? Dobře, tak ne. No, já se chce přikat, Endo. Tak já si jdu nasednout, ale tím. Tak co, řekni své první pokusy. Ale mě to nejde. Normálně jako kdyby si chtěl chodit. No. Véčko nic to nedělá. Aha. Zkus to ty. Nejo. Proč mi to nejde? Přistaň s ní, no. Do prdele. Sedni! Ečko, Ečko! Ačni na zem! Tak tohle vypadá docela zajímavé. Dobrý. Teda bych se přiznal, teda jako to se třeba nečekal, že prostě nám takhle tady bude ulítazovat. Bože. Tak asi ven tě bude furt lítat, no, ale jako je teda pro mě divný, že já teda dávám Včko a mě to teda nefunguje. Mně spíš přijde, že jako kdybych já neměl nastavený klávesy na to. Okej, okay. Tak to asi pak zjistí, ale mě to naštěstí jde teda. Je divný.
Prej smula. Nebo něčím jiným ještě? Nevím, podle mě to budeš mít přehozený, Vendo. Na těch klávesách. Nemáš? Já bych řekla, že jo. Pojď ke mně přede mě. Já jsem tě chtěl kousnout, ono to nejde. Maria. No tak nic no, tak já to musím, on prodal furt za mnou, ježišmarja. Proto on lítá, on lítá furt za mnou, víš? Příkaz zapnout následování, ty to nemáš ale to. Takhle tf, hele, vzducholit level 11, volby, ne, zpět, tak, chování. Ale je krásná. Příkaz zrušit následování. Ne! Blbče. Ne! To je debil v lidi. Hele, počkej, letí dolů. Rychle! Přistaň, tak, vzducholodi, pojď sem. Chování, zapnout následování, chování. Povolit putování, no to ne. Změnit na ignoraci, ne, zakázat spojenec, já nevím. Prostě pojď za mnou na nazdar. Lítat za tebou. Já bude za mnou lítat. Boha. Ale fakt dobrý. No nic, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Jo. Úplně krásná, fakt je krásná lidi. A teda příště zkusíme mít druhou vzducholoď, samozřejmě. Bylo by nejlepší, kdyby to byl kluk, ale tak uvidíme, co najdem. A uvidíme se u dalšího videjka u Vendy, u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus. Jo. Dík.